tam je. Tak bylo odstartováno a na čele by měl být Tomáš Černý. Ty vole, on se jak propad. Jak to? Já bych přestala mu to jet teď. Ty vole. Pinďo, nepouští ho! Petr Ružička. Ty krávo. Pojď, kopec umíš. A už tam není Ty vole. pan Ružička, už tam Pinďa není zůstal. Jede, Michal Míša taky jede. Ale malý Pinďa nejede. Ten tam zůstal. No, tak je Majerhofer první. Vole. Petr Ružička stojí za stanovištěm číslo 4. To byl asi Honzí. Hezky pěkně. To byl asi Honzík Jarobach tam na tom břehu předtím. Takže Jürgen Majerhofer. 3, 4. Pojď. Dej. Nevadí, příště. Za Erlebach a Michal Lacek. Teda doufám, že jim nebudou mávat cíl už. Já vůbec nevím. Jestli on Míša nemá moc respekt. Ke Standovi, jo? Jürgen Majerhofer. Pojď do něj, pojď! Je daleko. Za Erlebach Michal Lacek. Ty vole, on ještě půjde dolů. To je dobrý. 42. Tedy s pohonem pouze na jednu nápravu. Cíli Jürgen Majerhofer, Josef Sitek, Standa Vavřinec, Michal Šilko. No, tak dobrý. A ještě mám trošku tancovat.